Geometrie strana 11, cvičení 2. Přečteme si zadání. K řešení následujících úkolů použijte sešit na rýsování. Tak určitě nějaký máte nalinkovaný a my se pustíme do úlohy A. Narýsujte úsečku, délka úsečky AB rovná se 6 cm a úsečku GH, která je shodná s úsečkou AB. Dobře, ještě jednou budu číst zadání a přitom budu zapisovat a rýsovat postupně, co mám dělat. Narýsujte úsečku, délka úsečky AB rovná se 6 cm. Takže jsem si to zapsal, vemu si pravítko, narýsuji dlouhou přímou čáru, narýsuji krajní bod A přiložím nulu ke krajnímu bodu, narýsuji v bodě u šestky druhý krajní bod B a narýsoval jsem úsečku AB, jejíž délka je 6 cm. Jenže, co já mám dělat dál? A úsečku GH, která je shodná s úsečkou AB. Takže AB má být shodná s úsečkou GH. Co to znamená? Úsečky jsou shodné, když mají stejnou délku. Čili délka úsečky AB se musí rovnat s délkou úsečky GH. Čili když AB měří 6 cm, proto úsečk, délka úsečky GH musí být také 6 centimetru. Takže ještě jednou. Přímá čára, krajní bod G, přiložená nula, naměřených 6 cm, označený druhý krajní bod H. A mám dvě úsečky. Úsečku AB, úsečku GH a jsou shodné, protože obě dvě měří 6 cm úlohu A máme zdárně za sebou.